Ani nevím, proč tohle píšu. Mohu to zveřejnit na mnoha různých místech, ale nezáleží na tom. Nikdo tu nezůstal, aby si vyslechl můj příběh. Přesto tohle je má poslední šance, tak to udělám. Ten pocit neodejde, dívají se. Dívají se a každou sekundou se přibližují. Cítím můj strach a vím, že si to užívají. Od doby, co všichni zmizeli, to budou asi 4 měsíce. Jednoho rána jsem se vzbudil do školy. Okamžitě jsem si všiml, kolik je. Škola začala před 3 hodinami. V polospánku jsem musel zmáčknout budík a hned potom usnout. Občas se to stává. Proč mě rodiče nevzbudili? A sešli do práce dříve. Nejprve jsem si toho všiml na nádraží. Obvykle jezdím do školy vlakem, jelikož je to rychlejší. Po cestě na nádraží jsem nikoho neviděl, ale žil jsem poměrně tiché části města. Rychle jsem to pustil z hlavy. To se stává. Když jsem dorazil na nádraží, všiml jsem si, že tu také nikdo není. To bylo divné. Na vlak by tu mělo čekat alespoň pár lidí, a to i v tuhle dobu. Mávnul jsem nad tím rukou, že dnes je asi výjimečně pomalý den. To se taky občas stává. Dobrou chvíli jsem tam čekal, ale vlak nepřijel. Nevím, jak dlouho jsem tu stál, ale byl jsem víc a víc frustrovaný. Rozhodl jsem se jít do školy pěšky. Přeci jen, pokud budu rychlý, je to jen 20-minutová záležitost. A stejně, už jsem šel pozdě. Po cestě do školy jsem nikoho neviděl. A ve škole také ne. Škola byla otevřená a svítilo se. Začal jsem být trochu neklidný. Sice jsem měl učit, ale každá třída v budově byla prázdná. Některé dveře byly otevřené, některé zavřené, ale nikdo tu nebyl. Zkusil jsem klubovnu, ale také byla prázdná. Dokonce se vybavuji vůni čerstvé kávy. Zkoušel jsem volat jednomu z kamarádů, ale neodpověděl mi. Telefon zvonil, ale nikdo ho nezvedal. Zkusil jsem dalšího, ale zase nic. Postupně jsem zavolal všem ze školy, ale nikdo to nezvedal. Běhl jsem do blízkého obchodu, který byl také prázdný. Celá budova byla prázdná. Normálně překypovala životem. Obchody byly otevřené, světla rozsvícená, hudba hrála, informační tabule běžely, ale nikdo se neprocházel kolem obchodu. Nikdo neprohledával poličky, ani nestál u pultu. Jakoby všichni dočista zmizeli. Zkoušel jsem volat rodičům. Také žádná odpověď. Celý den jsem neviděl ani jednu osobu. Viděl jsem zaparkovaná auta, ale zvířata tu také nebyla. Všude převládalo mrtvolné ticho, ale všechno fungovalo. Obchody otevřené, světla rozsvícená a televize běžela. Jen tu nebyly žádné programy. Dokonce internet byl zapnutý. Každá síť fungovala, každá četovací místnost byla otevřená, vše bylo v pořádku, až na malý háček. Nikdo tu nebyl. Zbláznil jsem se. Moc si nepamatuju, jaké to bylo v prvních dnech. Pamatuju si jen pocit nepředstavitelného strachu a osamělosti. Moc jsem nespal a ani nejedl, jen jsem posedával u domu a čekal, až se někdo vrátí. Zavolá na mě. Uslyším přijíždějící auto a čekám, až ten sen skončí. Nikdy se to nestalo. Nakonec jsem se sebral. Řekl jsem si, že nikdo nepřijede a musím vstát a alespoň se najíst. Najedl jsem se. Snědl jsem vše, co jsem našel. Ať už to bylo prošlé nebo ne. Jedl jsem. Jedl a brečel. Byl jsem sám, po nikom ani stopy a jen jediný žijící člověk na celém světě. Žádný z kanálů neměl žádné programy, některé jen pořád dokola ukazovaly ty samé zprávy. Na internetu nic nového, nikdo nebyl nikde přihlášený, nikdo nezvedal telefon, ale všechno pořád fungovalo. Energie nikdy nedošla, světla vždycky svítila, semafory fungovaly, obchody byly otevřené, hudba hrála tam, kde vždycky hrála, ale všude bylo pořád prázdno. Nakonec jsem se na to zvykl. Chvíli to zabralo, ale začal jsem. Nejprve jsem zkoušel navštěvovat kamarády a hledat lidi. Brzy jsem to vzdal. Zanedlouho jsem si uvědomil, že potřebuji víc jídla, než kolik máme doma. Začal jsem vykrádat potraviny, nejprve jen tolik, kolik jsem potřeboval. Pak jsem šel domů a snědl je. Brzy jsem začal vykrádat něco lepšího, jako třeba sladkosti a pití. Asi za měsíc jsem se smířil se svým životem. Faktem bylo, že nikdo jiný na světě nebyl. A tak jsem se snažil ze svého života dostat co nejvíc. Začal jsem se bavit. Asi tak to, co si představíte, co byste dělali, kdybyste jen jeden den měli celý svět jen pro sebe. Vydrancoval jsem každý obchod, na který jsem pomyslel, a ukradl všechno, co mi přišlo pod ruce. Spal jsem v postelích, v obchodech a hrál hry na těch největších obrazovkách. Rozbil jsem každý porcán, na který jsem narazil. Pobíhal jsem obchody a za sebou zanechal zkázu. Můj starý život mi chyběl, ale z tohohle jsem se snažil dostat to nejlepší. On se objevil před měsícem. Relaxoval jsem. Poslouchal nějaká alba, která jsem se vzal domů. Když jsem najednou zvenku zaslechl nějaký podivný zvuk. Moc ho nedokážu popsat. Jako kdyby na mě někdo volal. Ani si nejsem jistý, jestli jsem to vůbec zaslechl. Prostě jsem to cítil. Co jsem venku uviděl, mě vyděsilo k smrti. Nikdo. Něco. Mělo to tvar velkého muže, ale přesto to bylo nějaké špatné. Byl úplně černý. Ne černý. Zdálo se, že to ze vzduchu kolem sebe vysává všechno světlo. Neviděl jsem žádné rysy. Neměl žádné oblečení, vlasy, žádný výraz. Byla to jen černá hmota, která mi připomínala muže. Nemohl jsem se na to přímo dívat, ale nemohl jsem z toho spustit oči. Každou sekundu, co jsem se na to díval, se to přibližovalo. Přestože se to ani nepohnulo. Každou sekundu jsem cítil, jak se k tomu přibližuju. Jak mě to přitahuje, ale zůstal jsem na místě. Jediné, co jsem rozeznal, byly oči. Poznal jsem je, protože žádný pohled nebyl tak pronikavý, tak paralyzující a tak děsivý. Cítil jsem, jako by ze mě pohled samotný vysával život. Promluvil to ke mně beze slov a bez gest. Jen jsem se na to díval a věděl, co to řeklo. Nemáš tu být. Vzbudil jsem se. Přešel den, možná dva. Přesně si to nepamatuji. Vzbudil jsem se. Křičící, spocený a v mé vlastní posteli. Byl to sen. Musel být. Byl jsem sám. Nikdo jiný v tom světě nebyl. Jak by to mohlo být něco jiného než sen? Pokračoval jsem. Zprvu mě sen obtěžoval. Vypadal tak opravdově. Byl? Ne, nemohl být. Společně se dny vzpomínky začaly blednout. Chvíle se zdály být čím dál tím víc jako sen. A moc jsem na to nemyslel. Dokonce jsem se jí zasmál, když jsem si pomyslel, že by to mohlo být i něco jiného. I přesto se ve vzduchu vznášel neustálý tlak. Jako blížící se bouře, která ve skutečnosti nikdy nepřijde. Někdy jsem si toho sotva všímal, ale nikdy jsem kvůli tomu nemohl ani pořádně přemýšlet. Ale žiju dál. Dnes se to znovu stalo. Ten pocit. Zavolalo to na mě. Zatímco jsem usínal. Zavolalo to na mě. Řeklo mi to, ať jdu k oknu. Bál jsem se jen pohnout, ale moje nohy mě tam pomalu odnášely. Přijel se přeze mě nepředstavitelný pocit děsu a zoufalství. Z očí mi tekly slzy, jak mě moje nohy nedobrovolně nesly k oknu. Nikdo tam nebyl. Ulice byla prázdná jako vždy, ale pocit neodešel. Cítil jsem, jako by mě samotného pozorovaly miliony očí. Byli tady, zírali, promluvili. Přišli jsme pro tebe. To se stalo před 2 hodinami. Volání přestalo, zírání ne. Píšu to teď, protože vím, že jindy nebudu mít příležitost. Každou sekundu se přibližují. Vlastně se ani nejsem jistý, proč tohle píšu. Možná, že v nějakém koutku světa je ještě někdo jiný. Možná si tohle někdo přečte. Nezajímá mě to. Musím to někomu říct. Jsou tady. Pomoz mi, Bože.